Dotací na cyklostezku, takže dám prostor vám, paní doktorka Pozdanová, souhlasí. Já bych chtěla navrhnout pochvalu zastupitelstva pro pana Ladislava Havlíka za dlouholeté pečlivé soustavné vedení hudební a pedagogické skladatelské fakulty, protože si myslím, že to je to zaslouží. Tak no to máme asi institut do Šice na roku, jenom na základě, části. Já se k tomu připojuji, takže to po formou půjdeme, připravíme. Paťa Kafučková. Já jsem jenom chtěla požádat o možnost podpořit pana Bohumila Kabeše s vydáním jeho knihy, kterou tady nafotil tady okolí Tišnova. Jsou tam jako zajímavé fotky, tam hlavně veškerá zvířena tady Tišnovska. Myslím si, že by to stalo za to jako dát nějakou mimořádnou rotaci a další věc, jestli by bylo možné to třeba umístit jako nějaký propagační materiály města, kde by se dalo logo a mohlo by se to samozřejmě někomu darovat. V zásadě v tom nevidím problém, můžeme to požádat o nějakou mimořádnou rotaci a bylo by to možné jako třeba dárek dáně do škol a podobně, do školy. Je potřeba, aby se to někam posunulo dál. Nechám tady tak jenom... Ne, to je jako celkem bezpředmětný, protože ten institut je jednoduchý, vymořená dotace na vydání knihy, čili navštíví odbor kanceláře starosty, konkrétně pana Maška, co dá mu podklady a můžeme se tím dát zaobírat. Půjde to do komise pro kulturu a cestovní ruch, následně do rady. Podívejte, to určitě zajímavý, ale tady v tom zastupitelstvu není správný formát na řešení. Díky, další příspěvek do různého. Pane Sebera. Já se omlouvám, to není ani tak obsahu, ale už minulý týden na pracovním zastupitelstvu Vlaďka to zmínila jedno, teď kolega Bábor to zmínil po druhé, tak jenom si chci ujasnit, jestli jsem to dobře pochopil. Já jsem pochopil, že jste naznačili jinými slovy to samé, že hlasování zastupitelů je tendenční a to záleží to, jestli tady jsou kamery nebo ne. No, tak já jsem to pochopil a já jsem si to chtěl udělat, myslím, jestli takhle bylo. Já mu věřím svým uším. A jestli jsem to špatně pochopil, tak jsem to tak uvedl. A jestli jsem to špatně pochopil, tak bych to chtěl vysvětlit. A jako teďka navazujete na slova, které jsem řekl během dnešního zastupitelstva. Jo, na jednu věty a Vaďka to teď řekla minulý týden na pracovním zastupitelstvu. Jo, myslím. Tak teďka nevím přesně, z čeho jste to vydrukoval, ale zastupitelstvo a hlasování zastupitelstva je takové, jaké je. S tím prostě nikdo nic neudělá, nedovolil bych si vůbec říct, že je tendenční, ani nerozumím, jak by mohlo být tendenční. Jako. No, jestli je tam přítomnost kamery nebo ne, ale možná bychom to mohli rozdiskutovat posledně. Nemyslím si to, jako ta přítomnost té kamery, o to jsem se tady vždycky jsem se zasazoval, když jsem byl zvolen, aby tady byla, je z jednoho prostého důvodu, aby zastupitelé, kteří tady jednají, měli nad sebou, nebo měli pocit, že se na ně někdo může dívat. On se stejně na nás nikdo nedívá, jsem větší pravděpodobnost. Ale možná nějaká výjimka potvrzující pravidlo. Ale podle mě ten pocit, že se to někdo může zahrnout, je pro rozhodování zastupitele může být přínosné. A rozhodně je to přínosné pro občany, kteří mají potom pocit, že zastupitelé a jejich rozhodování, že se zastupitelé neskrývají za to svoje rozhodování, že prostě jsou schopni tu ruku veřejně zvednout a to si myslím, že je dobře. Takže jestli někdo má
jako hlasuje před kamerou jinak, než za kamerou. To nikomu podsouvat jsem nechtěl, pokud to z mých slov vyplynulo, tak se omlouvám. A to je všechno, co v tom můžu říct. Díky. A já teda v tom doplním, asi to nebylo myšleno tak, že jsme se asi nepochopili, protože já jsem ten minulý ten řekla, že je škoda, že tam ty kamery nebyly na tom zasedání. Jo, já jsem a je asi jedno, jestli se hlasuje, protože samozřejmě to vidím, že je vždycky skupina pro proti, ať jsou kamery nebo nejsou, takže ale je to asi jedno. Díky. Další předpěvek. Ivan Kozáčková. Já mám příspěvek, já bych ráda informovala zastupitele o ukončených kontrolách, které proběhly v rámci prvního pololetí na Městském úřadě v Tišnově. Proběhlo u nás 6 kontrol, kde znám již výsledek a všech 6 kontrol, a můžu vám říct, jednalo se o čerpání státního příspěvku na výkon pěstounské péče, na výkon státní správy na úseku živnostenského podnikání, kontrola evidence výdeje k receptu žádné s modrým pruhem, vrácení znehodnocování vrácených receptů, agendy o opatření k ochraně před škodami působenými tabákovými výrobky, úroveň výkonu státní správy odboru sociálních věcí na úseku agendy sociální právní ochrany a rovněž výkon přenesené působnosti na úseku matrik, užívání a změny jména a příjmení a výkon agendy vidimace a fiskalizace. A všechny tyto kontroly proběhly bez výhrad, nemáme zjištěné v rámci úřadu žádné pochybení, kterou jsem vás chtěla informovat. Myslím si, že by mělo být takým si pravidlem, že alespoň jeden za půl roku si vyhodnotíme kontroly. Díky za informaci. Další příspěvek. Nevidím, zeptám se veřejnosti ještě pro jistotu. Není tomu tak, vyčerpali jsme se, takže všem děkuji za účast. Díky, dovolím si ukončit jednání zastupitelstva a přeji dobrou noc.